Tak pojďme. Vyhnout se damage, prosím. Výborně. Tíkra neřešte a damageujte bossa. Vemte si houbičky, kdo může, kdo může to zdemičí. A snažte se neumírat. Jo, ztrácíme pak moc DPS kvůli tomu, že musíme resovat a vy netočíte. Dobrá práce. Split. To se musí dát, když nechcete. Split, tak se rozdělme, jak máme. Vendo, my si podejme palečky, ať to zvládneme. Rovno to táhni. Jo. Jasné, ale jsme ho zem. To zvolení všetci. Doč? Doč? Tak, tady se běhá jenom mezi dvěma, to je speciální technika, která většinou se používá kvůli rychlým pádům. To je zelená, bíhám si se. Co to je tečko? Dobrý? Jo, dobrý. Tak ještě jedna zelená a taháme lehy. Ještě si chvilku počkej. Tak ještě ani nebudu. Ještě počkej, teď běž. Výborně, po modré, no. Tak. Ještě nechoďte do modré, dokud nepřeblikne, až teď. Jo? Lucko, chvilku si počkej. Já jsem chtěl být mám včas. Sisi. Tak něco tam hoďte, dobrý CCčko. Dobré. Lidu, nechte si tra, nepohne se. Utekám. No, výborně, tady. Tak, teďka bude zase v téhleté. Vás dám už. Ty si. Pojďte do zelený. Ještě jeden. Tak jdeme už. A jdem. Ještě čekejte, nechujte do modré. Teď můžete. Zelená vzadu, pojďme. Vypadá, že se na fázu. Ale tady by se stalo. Pak bacha na toho Seekera, prosím. Fáze. Pozor, Seekera. Pěkné. Čas prepejte. Neříkejte, že to dáme na první zátak. Ne, držte! Ale to ne. Nemají za co, jako je to pravda. Ano, aby se to pokazí. Každý to dá.
že si teďka na závěr tam si bude třeba růst. Úplně to tak, jak jsem to bude pochází. Potřebuju nějaký díl možná. Tak opatrně na to sítra, prosím. Zelená. Bude sítí? A připravte se hlavně na sítíčku, jo? Sítí? Dobré vyspat. A běž, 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 běž. Výborně. Dobrý, špica. Sítíčko. Zelená. Ne, zelená, to ne. Tady pozor na to, prostě. Běž, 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 běž. Já zkusím kopnout cítry, vydržte, nekopejte. Víš, ostane to tak, má kopejte. Dobře zošel, čověče. Dobrý. Tam dole. Ziggy už tě nerestane, jo, musíme pokračovat. Zelená. Zelená. Pojďte zelená. Jsme u Wall Streamy, pojďte ještě. Dobrý. Takže už běháme jenom 4 do zelené, takže... Ne, dobrý, dobrý, to zvládneme. Jo? Ty když tak... Sisi, pojďte sisi, něco tam vypráskejte. Ještě, dobrý. Zelená. Nemám. Zelená. Zeleneme perfektně. Tak, pojďte. Sisi. Nemusí být rychle. Zelená. Pixelem. A už mě překvapujete, víš? Hodně jste mě překvapili, musím to přiznat. Lehy the boss. Ne, lehy the boss. Vendo, pojď mi ještě. Já jenom... Co to? Víš, to je to, že to. A nebo? Ukazuje to dáme. A, ne, tu je. A, tu je. To je to Ziggy nakonec přežil, já jsem to ani nečekal.